Ahoj, zdravím vás u dnešního videa. Doma už se mi nakupilo docela dost skleníček od Make Upu Catrice. Tady ty skleničky se mě vždycky hrozně líbily a bylo mě líto je vyhazovat, tak jsem si je schovávala a říkala jsem si, že bych je vyčistila. Zjistila jsem, že to jde celkem pěkně, takže vám ukážu, jak jsem to udělala, čím jsem to čistila. A potom je můžeme využít na cokoliv, kde budete potřebovat kapátko. Můžete tam nalít prostě různé olejíčky, levandulový, ricinový, prostě jak je používáte. A budete to mít v menším balení, nemusíte třeba sebou na cestě tahat velké lahve. A já prostě miluju kapátka. Takže jdeme na to. Tak jdeme na to. Takže otevřeme. Tam teda mám nalitou vodu, ale budeme dělat jako, že tam není. Další. Budeme potřebovat nůž, který nám pomůže si vytáhnout tady zevnitř to plastový. Buď to se můžete umýt dát to zpátky, já už to tam dávat znova nebudu, protože to tam nemá zvlášť smysl. Tak a budeme pak potřebovat vatový tyčinky, nějaký starý štětec. A nejlepší se mě zdál použít jar a ještě jsem si pomohla nějakým sypkým práškem na praní. Takže jdeme na to. Horkou vodu. Horkou vodu, necháme to tam chvilinku odstát, ten make-up celkem jde hůř čistit. Tak a teď si to kapátko rozložíme. Nebojte se, když tak si pomůžeme ručníkem, to klouže, nebojte se to prostě vytáhnout, jo. Takže máte kapátko skleněný a teď bychom potřebovali, protože z tohohle se to taky dost špatně čistí, takže zase ručníkem. A i tohle. Každou tu část vlastně zvlášť vyčistíme. Tak. Můžu štětec. Namočím si do prášku na praní. Chvilku to nechám. A čistíme prostě tak dlouho, dokud to nebude čistý. Tady to skleněné kapátko se pěkně čistí puchošťourem. Ten make-up totiž potvora fakt hrozně drží. Takže si musíme prostě pomoct něčím, co máme po ruce. Jo, a vidíte? Že už celkem to pustilo. Tak, už si myslím, že to za chvíličku budeme mít. Chce to trpělivost, ono to opravdu je trošku hůř. Tak, sloupneme si z toho nálepky, které jdou. Bohužel tady vpředu ty nálepky, to nejsou nálepky, to je na skle přímo.
Tak, teď si to dáme dohromady. Můžeme si nalít, cokoliv budeme chtít. Tak já mám ricinový olej, aby oil, který bych si tam chtěla přelít. Potom si tady můžete napsat cedulku, abyste věděli, co tam máte. Přelito, utřu. Krásně se to tam natusím, takže to funguje, nezničili jsme to. Teď si přiliju ještě bioil a nalepím si na to, abych věděla, co v čem mám, a můžeme zvesela používat. Děkuji za zhlédnutí a těším se s váma u příštího videa. Ahoj!